Takže zdravím lidi, tady je GamePro 218 a doufám, že se vám tyto videa budou líbit a jak vidíte, tak začneme s Flatoutem. Když jste viděli, tak jsem už vydal informačku, tak GamePro 218 nejde, tak si dáme jenom GamePro. To bude mohlo stačit. Dáme si tady tohle postavu. Šampionát. Tak a vezmeme si tohle auto. Tak a začneme nejs prvníma dvěma závodama. Možná se vám to bude zdát nudný, já už jsem Flatout hrál, už jsem to dojel celý a dvakrát asi a budeme natáčet i z jiných her, ale s Flatoutu asi tam nejčastěji. Metin 2 Pandora už jsem dneska hrál, udělal jsem si tam pár věcí, asi tak jsem si všechno udělal za 20 minut, to spíš za 50 minut všechno co mám. No, spíš za 30, jo, za 30 minut jsem si všechno udělal. V dalším videu ukážem, tady se můžete podívat, jak je to. Mě to tam blbě napsal. To tam jsem blbě napsal, ne? No, tak všechno, co jsem si udělal, jsem udělal za těch 30 minut a potom to video asi budu tačit další, protože mě to fakt baví. A šutry, fuj. A asi příští video budu buď natáčet s Flatoutu, anebo s Metinu. Ale asi s Flatoutu. Ne. A neřeknu vám z Metin, co mám za postavu, co jsem tam všechno dělal, ale nezačneme od prvního levelu, protože začnu na té postavě od toho levelu, kterýho jsem si naexpil. A budem hrát postupně, budem zabít různý potvory. Questy plnit nebudu, ale myslím, že by to mohlo být zábava pro vás. A doufám, že mě podpoříte tak, aby měl partnerství s YouTubem. Já vím, že na to potřebuju hodně věcí, ale doufám, že mě podpoříte. Potřebuji na to 5 odběratelů a 2,5 tisíc shlédnutí. Tak. Vím, že to teď nebude, ale doufám, že mě podpoříte. A doufám, že podpoříte ještě jednoho let's playera. Nebudu ho jmenovat, ale řeknu vám jenom jeho channel a je to Ferda55LP. Doufám, že podpoříte jeho. Je to můj dobrý kámoš, známe se už hodně dlouho. Jsem dostal tak smík. A kdybyste podpořili mě a ještě jeho, tak by to bylo fajn. Už máme 3. kolo, pořád první. Pokud já vím, tak příští závod povedeme z posledního místa. Doufám, že se vám tohle video bude líbit. Vím, že moc věcí toho nestihnem. Protože nemám partnerství s YouTubem, tak nemůžu natáčet 30 minutový videa, jako třeba Man, Starlight, Konky, Minecraft a takový. Ještě někdo. Protože všichni už mají partnerství s YouTubem. Tak. Můžu natáčet víc než 15 minutový video. Já můžu natáčet jenom 15 minutový, víc ne. Jako třeba když to je 16 minutový, tak už to tam nemůže být. No a jsme dojeli závod. Na první. Takový je náskok. Bude ještě dlouho trvá, než někdo dojede. Ale já to nebudu zkoušet. A doufám, že tady při tomto let's play bude už lepší ta kvalita zvuku, nebo nevím, proč to ten Fraps dělá pořád.
Ale to asi nedělá frác, to asi dělá to, že jsem na notebooku a že v tom už je zabudovaná kamera a i foťák a i mikrofon, tak asi od toho celkem daleko. Tak. Jo, dělá si to. A tohle auto má celkem blbou akceleraci, ale jak vidíte, tak jsme se probojovali na třetí místo. Teď možná do toho Jacka Bentona narazíme. Jo, narazili jsme. Jo, zkusíme mu dát smyk. Tak nic moc jsme neudělali. Ale Franko Malkovi smyk nedáme. Ale narvem do něj. A udělali jsme mu smyk, no to je dobrý. To se mi hodí. Protože má auto 4x4. A já taky. On má rychlejší, asi. Jo, má, ale já to umím líp ovládat. Takže on lepší. Nemám ho lepší, ale řeknu to takhle, já mám lepší řidičské schopnosti než on. Ve flotu. Ve skutečnosti asi ne, ale on taky ve skutečnosti nežije. Takže se dá. Fakt nebude každý otravovat. Až dojedem tohle, tak zkusíme takovej něco, co dostaneme po tomhle. Fakt to vypne. Aby se to uploadovalo kratší dobu a já zatím natočím druhý video. Abyste měli 2. Budete rádi, ne? Já musím končit, když dojedu tenhle závod, protože přišel taťka. Bude průser, jestli semka přijde a já budu ještě natáčet. Takže rychle musím dát závod. To je rychle. Takže tohle video bych uploadnul na YouTube a pak byste měli pokračovat. To by vám nevadilo, že? A to další video by bylo lepší než tohle. Snad. Pokusíme se vyhrát všechny tratě, vyhrát všechny auta. Co nejvíc vyplní. Jack. Zase nejrychlejší čas. Máme zlatý, 10bodový. Tak. Tohle vlastně je ten speciální skok jsme dostali. Tak já to tady ukončím a těším se na vás v příštím let's play, tak ahoj.